Tak my jsme viděli před zápasem, že soupeř bude velice houževnatý. Měli jsme rozbory před zápasem ze zápasu Suvu a tam vypadali moc dobře. A myslím si, že to potvrdili tady. Jo. To, že nám dneska to tam napadlo skoro z každý šance, tak to je druhá věc, ale myslím si, že dopředu byli velice nebezpeční a určitě si budeme muset dát pozor na jejich protiútoky a na jejich kombinace v našem pásmu, protože byli v tom nebezpeční a plno šancí tam měli. Tobě osobně se dneska hodně dařilo 3+3, ale celkově vašemu útoku to tam hodně padalo, tak jak by si zhodnotil třeba i ten progres v tom, protože třeba v tom prvním zápase to možná nebylo až tak ono, ale dneska jste úplně explodovali bodově. No, tak každý zápas je jiný, že jo? Tak jako furt je to příprava, furt ty tréninky jsou v nějakým režimu, že to není úplně takový to, jak je klasicky v extralize. Takže furt je na čem pracovat, děláme furt systémové věci a říkám, dneska nám to tam napadalo, ale my si vážíme výhry z toho zápasu, protože samozřejmě pro nás je cíl postoupit se skupiny. První dva zápasy Ostré máte za sebou, co vám ukázali, ty soupeři byly hodně odlišní. Tak musím říct, že kdybychom aspoň polovinu z těch šancí, co jsme měli za Melinou dali, tak si troufnu říct, že jsme ten zápas zvládli taky a dneska to bylo paradox, že nám to tam všechno napadalo, takže takovýhle zápasy my známe, že jo, z loňských sezon, kdy se nám to takhle podaří, ale na druhou stranu jsem hrozně rád, že ten zápas jsme tahli až do 60 minut, že jsme se na nic nevykašlali a dávali jsme goly až do konce, takže to je dobrý plus pro nás a dostali jsme od trenéra pochvalu za to. A taky vás čeká pár dní, než vyrazíte na ten trip a se stejnými soupeři. Očekává, že ty zápasy venku budou v něčem jiné nebo spíš podobné? Určitě, jak bude to zápas venku, že jo, nějaký cestování se určitě podepíše na tom týmu a určitě budeme mít dostatek času na to, aby jsme zhodnotili oba dva zápasy, které jsme odehráli doma. A uvidíme. Určitě se to bude tam lámat. Kdo postoupí ze skupiny a kdo nepostoupí, takže pro nás velice důležitý trip. Díky moc. Díky.